jede Nody, Nody se svým autíčkem. Už jede Nody, Nody otočí klíčkem. Už jede Nody, Nody volejte hurá. Tak si tu zpívej a tleskej, dnes je šťastný den. Nody je tu, den ven. Nody. Nodyho probuzení. V zemi hraček je veselý a báječný den a všichni jsou vzhůru. Mimo Nodyho. Kdo by to mohl být tak brzy ráno? Dobré ráno, kočičko. Co tu děláte tak brzy? Už není brzy, Nody. Vlastně je docela dost pozdě. Ve skutečnosti jsi pořádně zaspal. Já? Ano, měl jsi je dnes ráno vyzvednout na nádraží zmrzlinové kornouty. Když jsi mi je nepřivezl do obchodu, nikdo si ode mne nemohl koupit zmrzlinu a já jsem musela dojít na nádraží a vyzvednout si je. Není tak pozdě. Vlastně je to prvé 5 hodin ráno. Vidíte? Ne, je skoro čas oběda. Asi máš rozbitý budík. Netiká. Ach ne, rozbily se mi hodiny. Kočičko, nechám si dnes hodiny opravit a pak vám zítra vyzvednu kornouty na zmrzlinu. Slibuju, že nezaspím. Jo, jo, jo! To tedy pevně doufám, Nody. Pojďme, auto. Musíme jet ke Šroubkovi, aby mi opravil budík. Nechci mít zase zpoždění. Kočička by se na mě velmi zlobila. Pozdě nepřijdu, snažit se budu. Když si s někým čas domluvím, tak se dostavím. Chodit pozdě je velmi neslušné. Proto budu vždy na místě včas, to je jasné. Aha! Nody, už jsem přišel na to, proč ti dnes ráno nezvonil budík. Proč? Je rozbitý. Tikací zařízení netiká a zvonek nezvoní. To vím, ale dokážete to opravit? To je výzva. To se mi líbí. Dokážu opravit cokoliv. Výborně. Za pár dnů. Až za pár dnů? No, dobře. Ale jak se dokážu sám zítra vzbudit včas? Šroubku? Možná bych si mohl půjčit hodiny od Tesí. Tesí, počkej na mě. Je, ahoj, Nody. Jdeme si s Bambulkou hrát na náměstí. Nechceš jít taky? Díky, Tesí, ale potřebuju se tě na něco zeptat. Půjčíš mi tvůj budík, abych se zítra vzbudil včas? Promiň, Nody, já budík nepoužívám. Žádný budík? A jak se probudíš, abys nakrmila slepice? To je jednoduché. Stačí, když zaslechnu kohouta. Když zakokrhá, vím, že je čas vstávat. To je bezva nápad. Tesí, mohl bych si půjčit tvého kohouta? Jasně, Nody. Tak pojď. Takže hodiny si nechávám tady na stole, takže tebe dám třeba sem. Dobře, pane kohoute. Zkusíme si to. Ne, ne, ne. Ty
si stoupneš tam a budeš kokrhat, nebudeš stát tady a klovat mě. Oh, tohle nemůže nikdy fungovat. Nebudu moci spát s kohoutem celou noc na hlavě. A když nemohu spát, tak jak se mám probudit? Hej, Nody, jsi doma? Tlustěušku, pojď sem. Potřebuju pomoc. Co se děje? Měl jsem kočičce vyzvednout kornouty na zmrzlinu. Ale porouchal se mi budík. Nemohu ji zase zítra ráno zklamat. Poslyš, Nody, já bydlím hned vedle. Mohl bych kolem tvé nohy uvázat provázek. Když mi zítra zazvoní budík, zatahám za provázek, abych tě vzbudil. Ano, a až ucítím zatahání, budu vědět, že je čas vstávat. O, děkuju ti, Méďo. Žádný problém. Zítra ráno tě zatahám. Ach ne, co když se provázek přetrhne? Zkontroluju ho. Tady je dobrý. Tady také. V pořádku. Dobře. No, zabralo to hodně času, ale vypadá to dobře. Teď mohu jít zase spát. Co když mé dítě ten provázek pustí? Co když ho ve spánku upustí a ráno ho už nenajde? Raději bych se měl přesvědčit, že provázek drží. Au! Nody, vždyť si mě stáhl z postele! Promiň mi to, Méďo. Chtěl jsem se ujistit, že pořád držíš provázek. No, držím ho. Teď jdi zase spát. Možná je moje postel příliš daleko od Méďova domu. Přestěhuju ji blíž k oknu. Nemohu zase usnout. No, tak si dám sklenici teplého mléka. To dělá vševěd, když nemůže usnout. Mléko asi nakonec nebyl ten nejlepší nápad. To je zase kočička. Probuď se, Nody! Nody, máš zase zpoždění. Jak je to možné? Méďa měl zatahat za tento provázek. Já za provázek zatahal, Nody, ale byl prasklý. Ach ne, když jsem včera večer upadl, tak jsem ho musel přetrhnout. Nemáš čas váhat, Nody. Oblékni se, nebo přijdeš pozdě. Pospíš si, spáči, vlak odjíždí za 2 minuty. Tak jo, všichni na nádraží. Žádný vlak, takže jsem zase zklamal kočičku. Zdravím, Nody. Dobrý den všichni. Kočičko, co tady děláte? Měla jsem obavu, Nody, abys zase nezaspal, tak jsem přišla na nádraží sama. Promiňte, že jsem vás zase zklamal, kočičko. Oho, ale jdi, Nody, nepřišel jsi pozdě, dorazil jsi na čas. Dnes má zpoždění vlak. Moje kornouty na zmrzlinu tady budou až po obědě. Býval jsem si mohl klidně přispat. Oh.
českém znění spolupracovali Pavel Dittert, Vladimír Fischer, Radovan Vaculík, Roman Hájek, Bohuslav Kalva, Dagmar Čárová, Pavlína Dittertová, Martin Kolár, Marcela Kyselová, Zdeněk Vencel, Ivana Buková, Tomáš Materna, Helena Bendová, Michal Kraus, Helena Dittertová. Pro Minimax vyrobila Digimedia v roce 2005.